Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Jak dlouho bude Evropa ještě bezpečným místem pro život? A jsme připraveni bránit naši vlast a hodnoty? Hostem našeho rozhovoru s jsou vojenský analytik Jaroslav Štefec a bezpečnostní expert rodák z Izraele David Bohbot. Pánové, dobrý den. Dobrý den. Pánové, vy jste uvedli, že. Občanská válka v Evropě je nevyhnutelná a je jenom otázkou času. Co vás vede k takto odvážným tvrzením? V první řadě je to bezpečnostní situace obecně ve světě, která se zhoršuje a potom pokračující procesy, které byly nastartovány už vlastně před desítkami let a nyní začínají. Vlastně rezonovat celou Evropou, ať už se jedná o uh, uprchlickou krizi nebo migrační krizi, bych lépe řekl, anebo ať se jedná o problémy uh, radikalizace muslimů, kteří žijí především v západě na západě Evropy, v západě Evropy, v západě evropských zemích, ať, ať už je to Francie, Itálie, Řecko, a nebo Německo, náš nejbližší soused. A tyto dá se říct, skutečně narůstající problémy nás téměř nevyhnutelně vedou někam, kde budeme muset skutečně ukázat jako Evropa sílu. Do jaké míry se to týká nás, jakožto České republiky? No, Česká republika je srdce Evropy, jak se často říká. A samozřejmě, pokud nějaká choroba zachvátí organismus, tak tomu srdci se nevyhne v žádném případě. Vy jste zmínil problém islámu. U nás tedy v České republice ten problém islámu není tak velký, jako například v již zmíněné Francii. Pokud se budeme stavět k těm uprchlickým kvótám, tak jako doposud, respektive budeme je odmítat, tak ten problém asi ani nebude. Takže není to jaksi jenom zbytečné strašení lidí. Záleží, koho, koho se ptáte. Jestli můžu říct něco. Vy jste teď bavila o občanskou válku, tak než odpovím, jako na islám chci ještě nic říct něco. Um, já bych to tahal trošku jindy. Um, proč vůbec se staráme o tom, bude, nebudu, nebude. Já chci připravit na tuto možnost. Jestli je reálna nebo nereálna, pojďme vůbec se nehádat, co o tom je možný, že ty lidi, kteří říkají, že je to nesmysl, jenom strašíte nám, mají pravdu. Na druhé straně je definitivně možný, že já, a věřím, že můj kolega Jaroslav Stav Štefec věří to samý, že něco takového je nevyhnutelný, že se to stane. E, um, takže je jedno, kdo má pravdu. Myslím, že ta poenta, to, co je důležité, je říct, je to možný. Pojďme připravit na to, pojďme žít dneska, jak budeme reagovat, kdyby se to stalo, jak budeme jednat, jak bude spolupráce, kdo bude mít pravomoc, jaký zákony e, týkají se tento obor a tak dál. A to, na to soustředím. To je pro mě důležitější než ta otázka. Mít připravené, připravené e, odpověd a řešený. Chcete ještě k tomu dodat k té problematice islámu něco? Já ani ono vlastně zatím na tu problematiku islámu jako takového nedošlo, ale uh, my vlastně, já používám termínu, co se týče islámu, uh, v podstatě plíživá okupace, protože to vidíme v tě, na těch západních zemích, kde ten islám postupně nabývá větší a větší síly. A ono, ačkoliv si to nechceme přiznat, k tomu dochází u nás. A Zatím nevidíme takové projevy, třeba ty veřejné prezentace síly muslimů, jako vidíme v ulicích Londýna nebo Paříže. Ale ve skutečnosti tady už dneska se potýkáme s působením konkrétních zločineckých band, které jsou založeny právě na uprchlících, kteří, zejména ekonomických, kteří k nám přišli ze zemí, kde právě ten islám převládá. Tak ono podobná hesla hlásá i SPD Tomio Okamura. To je moc hezky a musím říct, že je to velice důležité to, co udělali SPD a pan Okamura. Dá se říct, že on to neví, ale my jsme partneři. On začal to, co my chceme udělat. Ale já vidím dvě velké rozdíly. Ten první, hlavní rozdíl je, že za tím, co SPD a moc hezky definovali problém a řekli nám, co, co jim co vadí, a, a dostali k vědomí, mnoho lidí už ví o problematiku Islámu a tak dále. my jsme úplně jindy. My už, když říkám my, to je, bavím o naše koalice, my jsme dneska v koalice, která, která nedávno byla vytvořena, tam jsme svobodní, trikolora, doufám, že vám to nevadí, že to říkám, to je svobodní trikolora, a jsou komnici? Trošku a... ano, vypadá to jako předvolební rozhovor. Je to možný. Ale to, co jsme snažili udělat tam, to, co já jsem udělal, taky, že připravil jsem plán a vysvětlil jsem přesně, krok za krokem, co musíme udělat na každá reálná eh, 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 hrozba. A myslím, že to je ten rozdíl za tím, co některé, víte, co já nebudu jmenovat, nikdo, aby neřekli potom, že jdu proti. Ně, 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 nějaká strana. Takže zatímco ostatní definují, analyzují, analyzují, my už jsme pár kroky dopředu, my už máme připravené řešení. Takže já bych chtěl říct lidi, kteří pomáhali do toho, díky moc, teď je náš čas, nechte odborníci dělat ta práce. A vy tedy tvrdíte, že jsme špatně připraveni z hlediska bezpečnostního. Nicméně naši politici se přece chlubí, že patříme nejbezpečnější země na světě. Navíc jsme součástí bezpečnostních struktur, jako je NATO, Evropská unie. Toto spojenectví by přece nám mělo zajistit jakousi bezpečnost, nebo ne snad? Tak rozhodně se zatím toto spojenectví neprojevilo nějak pozitivně v České republice. Ať už je to působení Evropské unie v relativně jednoduché situaci současné pandemie, kdy Evropská unie minimálně rok tápala, než vůbec se začalo něco dělat. A ve skutečnosti, když se podíváte, tak to, co vyjednala z hlediska třeba vakcín, skončilo objektivně katastrofou. Protože ten způsob, jakým se k tomu postavilo vedení Evropské unie, bylo, byl velice liknavý, špatný a ty vyjednané podmínky nejsou optimálně rozhodně. Z hlediska rozhodně ne z hlediska malých zemí, jako je Česká republika. A naprosto stejná situace je s migrační krizi. Evropská unie neustále hlásá přerozdělování uh, migrantů mezi, ze, mezi ostatní země, mezi země, které nejsou na hranicích Schengenu, místo toho, co by se starala o to, jakým způsobem tyto toky migrantů do Evropy zastavit. A samozřejmě, přesně tak, jak říkal tady David Bohbot, uh, je to problém toho, že oni analyzují. Oni mluví, ale nepřipravují a neprovádějí reálná řešení. Nikdo z nich, tady z, z, z toho vedení Evropské unie, z příslušných orgánů, které tam fungují, se nestará o to, aby se skutečně přijímala konkrétní opatření, která přinesou Evropě úlevu tady v těchto problémech. Nedělá snad naše policie, spravodajské služby, armáda svou práci? Uh, definitivně dělá. Nejdřív, jestli jest, než Budu mluvit o tom, jestli můžu říct ještě něco. Teď jste říkala, bavili jsme trošku o EU, ano, takže předtím jste říkala, že tady není problém. Tak pojďme říct nejdřív, do kterého tělo patříme. Jestli do celé Evropská unie, tak definitivně je problém. A jsem si jistý, že vy to víte, znáte ty problémy, co teď čelí naše sousedy. Takže jestli patříme z Evropské unie, tak nemůžeme žít tady, všechno je fajn, protože ano, souhlasím, v České republice jsou majorita muslimů, lokální muslimové, jsou mírní, jsou fajn, ani nemají zájem o žádná, žádná válka. Ale jestli jsme součást Evropské unie, to, co se děje v Německu, v Anglii a ve Francii, je i náš problém. Eh, jestli můžu pokračovat, vy jste, vy jste řekla něco o politici, tak eh, můj názor je, že politici nám kreslí růžov, růžový svět, který vůbec neexistuje. A potom říkám, budu opakovat to, co jsem řekl nedávno, eh, politici, prosím, nechte nám udělat naše práce, neplete se, nemáte mít nic společného s bezpečnost, ani nejste kvalifikováni říct, kdo by měl dělat co. Okay? A co se týká policie, armáda, e, e, tajné služby, jsou dobrý, dělají dobrá práce, definitivně snaží se a jsou lepší každý rok, ale já si myslím, že je ještě hodně práce, je ještě hodně, co, co, mu, e, co musí naučit. A kvůli tomu jsem bavil o ten projekt, co jsem připravil, který táhne nás e, úplně jindy. My můžeme se stát, Během 3 až 5 let jeden z nejbezpečnějších, nej, nejsilnějších států v Evropě. Je to možný, ale musíme nejdřív vnímat, že ano, naše policie, armáda, tajné služby jsou připraveny a docela dobře na dnešní reálny rozbí, které ješ, už existují. Ale to, co přijede, co my myslíme, že přijde, na to nejsou připraveni. A proč neudělat ta změna teď? Proč čekat na poslední vteřin a pak říct, proč jsme nebyli lépe připraveni? Jak bychom se tedy podle vás měli připravit? Vy jste zmínil, že chystáte nějaký projekt. Jaký projekt to tedy má být? No, tento projekt kryje všechno. Například školení. Školit Nejenom policisty, ale například občany, děti, učitele. A každý ví, co má udělat. Mimochodem, můj nápad je, já jsem připravil takový seminář, který fakt myslím, že nejsme, nežijeme v Izraele. To znamená, oni jsou adekvatní jako Česká republika, protože tady žijeme. Na druhý stran jsou na mnohokrát vyšší, vyšší úroveň a připraví lidi mnohokrát lépe i na, vě na věci, které. Zatím neznáme. A tajné služby, policie, armáda, všichni by měli připojit k tomu a zvlášť policie, policie myslím, že by měla požádat tyto semináře. Ano, já chci, my, my říkáme tomu train the trainers, cvičte e, tre, e, ty trenéři. A e, policisty můžou požádat semináře po občany a získáme dvě věci. Za a všichni budou lepší připraveny za B, důvěra v policie, vztah, imač policie bude mnohokrát lepší. Ale to je jenom uh, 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 menší uh, část uh, našeho plánu. Ten plán, co máme, naše koalice, co my chceme nabízit, je starat se o všechny reální problémy, včetně um, klimatické hrozby. Které jsou velice nebez nebezpečné, demografické změny, e, 5G a tak dále. Uh, něco, jestli to vnímám správně, tak vám jde o něco podobného jako o znovu obnovení základní vojenské služby. Vnímám to správně? Můžu zase já? No, jo, <laughs> já. už jsem se nadech. <laughs> no, tak pak, pak budu mluvit o trošku méně. To, to, to mám blíž k srdce, protože jsem konci konců z Izraele a e, povinnost vojenská služba tam je velice důležitá. Každý je voják do věku 68 a i po. Ale... Vyzkoušel jsem to, přemýšlel jsem na to hodně a ne, tady Česká republika nemůže za tím, nemůžeme tady ani požádat vo vojenské, povinná vojenská služba a důvod je to, že existuje status quo mezi Česká republika a naše sousedy. Dneska všechny, včetně mimochodem Poláci, který myslí, že mají silnou eh, armádu, nemají moc silnou armádu. Já to nepovažuji jako moc silná armáda. A já si myslím, že kdyby jsme udělali my teď změna hned taková, je to nebezpečný a ruší to, eh, to co existuje, ta, ta, eh, ta, ta dobrá, klidná eh, situace. Ano jsou hodně možnosti a bavím o tom, taky, jsme to, taky to máme v našem program, ale prozatím máme začínat v tom, že budeme bavit o tyto problémy s naší sousedy, vysvětlit, co se děje, i když jsem si jistý, že oni ví co se děje, a pomalu, pomalu dostat k tomu, že jakákoliv změna, co uděláme, oni z toho nebudou nervózní. Takhle máme jednat. Uh, já se ještě teda zeptám i vás. Skutečně si myslíte, že třeba armáda, policie, uh, bezpečnostní jiné bezpečnostní složky neprovádějí tato školení. Jak řekněme uh, být akceschopní v případě, že bychom byli nějakým způsobem ohroženi na bezpečnosti? Uh, oni ur, samozřejmě určitá školení probíhají, ale ta školení nejsou koordinovaná nejsou jednotná, protože ta příprava lidí musí být jednotná. Musí už začínat skutečně na těch školách, kdy se dětem musí vysvětlovat konkrétní věci. Není to nějaký vyloženě návrat k nějaké té brané výchově, ale skutečně i ty děti už by se měly dozvídat o tom, že svět kolem nás není úplně bezpečný. A měli by se také rozvídat o tom i učitele, jak chránit děti. V poslední době bylo několik případů střeleb ve školách zase. A tohle se, nemusí, tohle se skutečně nemusí vyhnout ani nám. Při vší úctě k českým občanům takováto situace tady nastat může. Vystřeba třeba teď nedělní událost z Liberci, kdy tam zastřelil vlastně podnikatel svoji manželku a pak spáchal sebe vraždu. Takže tyto věci se skutečně nevyhýbají ani nám a my se na ně musíme připravit a ty, ty lidé musí skutečně vědět, jak reagovat. A já se ještě tady vrátím trošičku zpátky k té armádě. Já si myslím, můj názor je ten, že skutečně dobře, nechme vojenskou základní službu povinnou spát, ale pojďme se bavit o možnosti připravovat například, například dobrovolné zálohy pro policii, pro armádu, pro hasiče, kteří budou konečně moci pomáhat hejtmanům v rámci samozpráv. Plnit úkoly, které oni mají a nemají je naprosto pokryté lidmi a mnohdy ani technikou. A já jsem v tomto případě jsem optimista, protože ten stát může těm lidem nabídnout kompenzace. Může jim nabídnout třeba to, že získají zdarma řidičské průkazy, získají zdarma průkazy zbrojní, anebo budou mít třeba podobu, dobu, kdy budou působit v těchto zálohách, slevy na daních je otázka, jakým způsobem se tohle pojme. A samozřejmě i toto je součástí toho programu, o kterém hovořil David. A my vlastně chystáme na 27. dubna chystáme konferenci, kde ten program náš chceme veřejně představit. A chceme ho představit veřejnosti a ten je naprosto otevřený. Může se k němu, není to politická záležitost, může se k němu de facto připojit dokoliv, protože je to program, Jehož cílem je vytvořit takovou třetí stranu trojuhelníků, protože my dneska o bezpečnost této republice se starají, já to trošku přeženu, amatéři, protože politici nejsou odborníci. A vlastně svým způsobem nejsou odborníky ani lidé z těch ministerstech, kteří připravují vlastně podklady třeba pro jednání Bezpečnostní rady státu. Oni vidí úzce svoje rezorty, ale nevidí problémy kolem. A jedním z těch našich hlavních návrhů je právě vytvoření určitého specifického orgánu porad, poradního, který bude vlastně sloužit vládě v, při jejím rozhodování v problémových případech. Vy jste tady zmínili jisté formy možného terorismu u nás, radikální islám, držení zbraní a střílení například. Nicméně, když vzpomenu nedávný případ Vrbětice, kde se ukázalo, že vlastně působila ruská tajná rozvědka, není více než jakýsi tento terorismus pro nás větší nebezpečí jaksi působení těch ruských agentů u nás v České republice? Není to větší riziko? Můžu na to jenom na úvod jednu věc. Ono, riziko, to je specifická věc, protože terorismus jako takový má konkrétní cíle, který je již hlavním úkolem je zastrašit obyvatelstvo, dosáhnout určitých politických cílů. Při vší úctě v kauze Vrbětice, pokud samozřejmě se tam jednoznačně prokáže tato, tato, tento vliv, tak to je obrovský průšvih pro mezinárodní vztahy. Ale tam nebyl žádný cíl, který jehož cíl, úkolem by bylo vlastně v České republice nějak zbuzovat vášně, rozhádat občany nebo a, pri, a priori. Bylo to možná zaměřené nějak, možná vojensky. Nicméně ale zemřeli tam lidé. Zemřeli tam lidé. Otázka je, za, jaký, za jaké situace, k čemu tam vlastně došlo. A já to jako víc k tomu nemám, no to je, je to sporné přece. Taky nemám nic k tomu. <laughs> a k tomu terorismu, uh, on tady, samozřejmě objevily se u nás teroristické činy. A já také vím o tom a David to o tom ví daleko víc než já. Objevily se tady teroristické činy, které se neobjevily na veřejnosti. Byla tady příprava těchto činů, ale... To samozřejmě je záležitost především konkrétních složek, o kterých jsme se tady už bavili. Ještě na závěr se vás zeptám. Vy jste, já už jsem zmínila, rodák z Izraele. Do jaké míry nám Izrael může být v tomto směru vzorem? Hodně, hodně. Teď jsme viděli. O, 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 operace Šomer z Izraele nám ukázala, jak má fungovat stát, jaká je, je příprava, rozhodnutí a, a jednání. Myslím, že to bylo perfektní. Kvůli tomu taky příští měsíc já poletím do Izraele chci zjistit, co udělali, jak udělali, jak, jak, tam, no, jak nám to může pomoct tady v problémy, které asi přijdou. Já k tomu nemám v podstatě co dodat a jenom bych chtěl říct, že uh, jsem si naprosto jistý, že operaci, kterou nebo ten způsob, jakým se Izrael postavil k té agresi, k té, které tam došlo, je z mého pohledu naprosto neskutečný a česká armáda by to rozhodně nebyla schopna. To je to, co nám chybí, ta akceschopnost? Především akceschopnost, protože oni nejsou připraveni na konkrétní problémy. Dámy a pánové, našimi dnešními hosty byli Jaroslav Štefec, vojenský analytik a bezpečnostní expert David Bohobok. Díky, že jste přišli. Moc děkujeme. Moc děkujeme, Moc děkujeme. za pozvání.